Takže, hello everybody, já jsem Fitul a já vás tady vítám u dalšího videa, tentokrát je to ze hry Graveyard Keeper, jak vidíte máme i datadisky Breaking Dead, Strange Sins a taky Game of Crown. Každopádně, tato hra mě moc bavila, když jsem jí hrál, tak jsem se rozhodl, že ji natočím, navíc jsme se o tom bavili se Slávou, svým stříhačem a tomu se taky líbí. Takže, jak vidíte, mám tady nějaký savey, na tomhle tom jsem to už dohrál. Ale my si dáme každopádně novou hru. Tak jste si mohli všimnout, že to mám v češtině. Ano, mám to v češtině. Čeština se dá docela jednoduše najít. Tak a tady už máme příběh. Je obyčejný den, náš rodina pospíchá domů, ano, ale musí na nákup. Navzdory každodenní rutině není nic špatného na malém vyznání lásky. Obzvlášť, když víte, že se někomu po vás stýská, už mu volá. Byla chyba mu zavolat, protože... Ano, vždycky se rozhlídněte. Když se nerozhlídnete, skončíte tady. Co se stalo? Uklidni se, jen si ve svém životě otočil stránku. Fakt? Čeká tě úplně nová kapitola. Ale já musím jít domů. Můžu jít domů? Vždycky je nějaká cesta domů. Podívám se. Tvým novým domovem je hřbitov. Znamená to, že jsem po smrti? Znamená to, že jsi, že teď jsi správcem hřbitova. Neboli Graveyard Keeper, čímž ta celá hra je. Ale já se musím vrátit domů, ke své lásce. Tak to, aby z tebe byl dobrý správce hřbitova. To je fakt vtipný, no. Když budeš dělat dobře svůj job, uvidíš svůj vilo. To je připomíná otroctví, ty. Měl bys vykopat Garyho. Pomůže ti dát všechno do pořádku. Koho? Pěkně divná představa. To má být nějaká noční můra. Dobrá, půjdu najít Garyho. Tak. Jinak, abyste to pochopili, hraju to na Xboxovém ovladači, protože mi to k této hře prostě přijde lepší. Au. Ne, já ty zvuky prostě musím stlumit. To prostě nebude fungovat, moje uši by to asi úplně nedávaly. Dobře. Tak, tady máme náš domeček. A u domečku hrobeček. Dobře. Nazdar, ty budeš Gary. Jak vidíte, odečítají se nám takový malý modrý věci. Ty malý modrý věci jsou naše energie. Jsi Gary? Proč bych měl být podle tebe Gary? Muž s červeným okem mi řekl, že musím vykopat nějakého Garyho. Červené oko? Vzpomínám si. Krinda pána, jo, jsem Gary. Jak jsi mě našel? Ten muž mi řekl, že mi zodpovíš všechny otázky. To se ten muž asi dost spletl. Dobře, dobře, ale prvně se tě na něco zeptám já. Kdo jsi a kde to sakra jsme? Musím snít. Nic z tohohle nemůže být skutečné. Ty jsi nový správce hřbitova. Co dalšího si pamatuju? Vydrž chviličku. To se mi nelíbí. Na ten zvuk si vzpomínám. Pojďme se na to mrknout. Dobře. Všechno je tak divné. Víš ty co? Myslím, že bude lepší, když... Aha, to jsem fakt nestihl. Rozhodně si ten zvonec pamatuju. A nějakého osla. Něco je na tom zvířeti hodně špatně. Mohl by být nebezpečný. A tenhle oslík, když vypadá jako kámoš. Čerstvá mrtvola z města. Páni, mluvící osel. Ty mi rozumíš? Hodíme řeč. Kdo jsi? Já? Levná pracovní síla. Ten vozík není můj, takže musím pracovat pro jednoho kapitalistického bastarda, který mu patří. A vydělám si jen 5 mrkví denně. Mimochodem, to by ten osel umřel hlady. Tahle situace je strašně ponižující. Víš přece, odkud pocházím, ne, kamaráde? Ten bastard předstírá, že mi nerozumí jediný slovo. No nic, musím se vrátit do města, až se té mrtvoli zbavíš, přivezu ti další. Tohle je hodně podivná země. Tak, máme tady mrtvolu.
A samozřejmě jako dobrý graveyard keeper se musíme starat o náš přidělený hřbitov a musíme taky pohřbívat mrtvoly. Hele, co jako zíráš? Popadni tu šťavu na tou mrtvolu, dokud je ještě čerstvá. Mám takový pocit, že bychom ji měli vzít do márnice, nespomínám si přesně na důvod. Jsem si ale jistý, že to bude sranda a možná z toho něco kápne. Asi se pozoracím. Zatím ta mrtvola teda chladne, samozřejmě. Pojďme na to, dobře. Ano. Kápu, takže mám mrtvolku odnést sem. Krinda pána, mám to tady rád, cítím se tu jako doma. Polož to tělo na pitevní stůl. Pak, co dál? Jo, vlastně, vyřízni s tím mrtvoly maso. To pro začátek neuškodí. Tohle není správné, jasně, jasně, není to správné, jak jsem na to mohl zapomenout, možná proto, že jsem mluvící lepka trpící ztrátou paměti, a ono to určitě si, Gary. Je správné, že nevíš, kde jsi? Je správné, že já jsem lepka? Nic tady není správné, tak zmlkni a hoď se do pohody a pak udělej, co říkám. Slibuješ, že mi pak řekneš, jak se dostanu domů? Musíš akorát vyměnit maso ve vesnické krčmě za pivo. Mluvící lepky nikdy nelžou. Mluvící lepky jsou velice prohaný. A to mi pak přineseš. Tak, máme náš první úkol. Získej v krčmě pivo. Každopádně jsme odepkli novou technologii. Máme plán, přípravné místo, máme plán na lůžko a můžeme získávat maso. Tak jo. Dobře, takže... Vezmeme si z tebe maso. Dobrý den. Děkuji. A umíme opět vyrobit z ní hamburger nebo sandwich. To jsem přesně chtěl, no. Zvykneš si. A co mám dělat s tou mrtvolou? Nevím, pojďme ji zahrabat. Popadni tu mrtvolu, počkám na tebe na hřbitově. OK. Tak, jak vidíte, ta mrtvola tady má nějaký lepky, červenou a bílou. A za chvilku se dozvíme, co s nima dělat. Tak, pan Dulák už tady běží. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Nazdar, Gary. Pojďme ji zakopat. Ano, můžu kopat hroby, to je super. Tak, abyste ale mohli vykopat hrob, tak ho samozřejmě napřed musíte postavit. Tak. Kam já ho postavím? Tam nahoru. To vypadá jako safe place. Tak, pak to místo musíte takhle vykopat. Mrtvolka a zase ho zakopeme. Dobrý den. Pěkná práce, tohle je pohřební osvědčení. Vzpomínám si, peníze, alkohol. Alkohol, to jsem mýval rád. A hodně, no to vidím, Gary, když první, co po mně chceš, je pivo, že jo? Krinda pána, míří sem biskup, to je tvůj šéf. Ne? Já mám i v této hře šéfa vlastně, to je super. Jo, já už vím, zeptej se ho na to pohřební osvědčení, měl by o něm něco vědět. Já teď radši půjdu, budu v márnici. Čekat na svoje pivo. Dobře, ty budeš čekat na pivo. Páni, jsem tak unavený, proč? Proč se musím chodit každý týden? Nazdar, biskup. O! Nový správce, čekám na něj už 30 let, bože, přitom vypadá, jako že se nic špatného nestalo. No jo. Je mi líto, že ti tohle musím říci, ale tvůj hřbitov je jeden velký svinčík. To vidím taky, ano, dík. Dokud nezjednáš nápravu, nepovýším tě na kněze. Koukám, tady jsou jasný pravidla pro povýšení. Velice rád tě povýším, jakmile kvalita tvého hřbitova dosáhne hodnoty alespoň 5. Což si říkáte, že by nemuselo být až tak těžký, ale... Vypadáš jako duchovní vůdce a v lidech já se vyznám. Vlastně mi jde všechno, proto jsem byl také vybrán, abych zvěstoval jeho vůli. Tvůj předchůdce uchovával své věci v bedně, někde tady,
Měl by se aspoň podívat. Zastavím se zase za týden, vlastně sem chodím. Každé sluníčko. Budeme tomu říkat Sunday, neboli sluneční den, neboli neděle. Možná nesním. A on čeká, co mám říct. Proč jsem sem přišel? Je to součást mých povinností, ta nemilá součást, něco jako stará tradice. Moc toho o všech těch tradicích a rituálech nevím. Jsem prostě tady, abych zvěstoval jeho moc a slávu. Mám jednu otázečku. Co je tohle pohřební osvědčení? Jakmile tělo uložíš k odpočinku, můžeš ve vesnické krčmě vyměnit příslušné pohřební osvědčení za peníze. Peníze. To zní dobře. Musím se vrátit domů. Je tady nějaká mluvící lebka, která mě donutila rozřezat mrtvolu. Dobrý vtip. Taky jsem randista. Tady je jeden. Kdo je pípí? Kdo? Já! OK, tohle bude srandista. Požehnaný a překrásný. Jasný. Prostě oprav všechny hroby. Mně by to netrvalo ani hodinu. Ale je to tvoje práce. Tobě by to trvalo tak 10 let, kámo. No nic. Výborně. Ohledně toho zvětšení. To je tvá platba za uložení našich bratří k odpočinku. Celé je to součást pradávné smlouvy mezi městem a vesnicí. Jakmile tě uložíš k odpočinku, můžeš ve vesnické, jasně, chápu. Ohledně města. O, město. Je srdcem naší velkolepé země. Palác, katedrálo, všechno tady najdeš. Měl by ses přesvědčit na vlastní oči. Ale v tomhle oblečení to by bylo docela vtipné. Jak se do města dostanu? Není to daleko z vesnice. Od krčmy se vydej na jih. A kde leží vesnice? Vidí hřbitovní branou. Zahni na východ a jdi po staré kamenné cestě. OK, já jsem se dozvěděl všechno, co potřebujeme. Jasný. OK, naučili jsme se spoustu nových věcí. Jinak, tohle to je teda strom technologií, jak vidíte, tak tady všechno stojí tyhle ty červený, zelený a modrý věci. Je to proto, protože vy jakoby dostáváte tyhle ty věci za to, že když něco děláte, obvykle dostáváte červený nebo zelený, upřímně nejtěžší je dostat pro mě modrý vždycky. A to je jenom do určitý chvíle tedy. A co tady máme všechno? Takže můžeme se naučit lepší anatomii, teologii, jo, tohle to hodně chci. Můžeme se naučit psaní knih, můžeme se naučit farmaření, kovařinu, stavění samozřejmě. A tady jsou recepty. Ty se teda neodemykají za bodíky, ale musíte je najít ve světě, no. OK, každopádně, teď máme jí teda sem, tady máme nějaký věci, já si každopádně vezmu tohleto všechno, protože, jak vidíte, tak už jsem si to i nasadil, budeme to potřebovat určitě. A já myslím, že můžeme jít hned na to, takže já si myslím, že bychom ze začátku mohli se zbavit tohodle svinčíku, co je tady. Děkuji, to nám dává zároveň i nějaký bodíky. Já myslím, že vyčistím ten hřbitov a za chvilku jsem tady. Tak, já jsem zpátky, jak vidíte, tak už tady jsou jenom hroby a teď bychom teda měli jít vydělat nějaký bodíky, protože já na něco určitě šetřím. Jo. Jak se třeba naučit tyhle ty všechny věci, jasně.
Hlavně bych se teda potřeboval naučit tohle a tohle. Jo. Farmaření ještě neumíme, můžeme se naučit řezání. No, OK. OK, a co máme ikon za úkoly tedy? Tak, máme, musím se vrátit domů, no to je náš hlavní cíl. Máme dosáhnout kvality hřbitova 5, osel přiváží těla z levicových stájí, z levicových, no jasný. A mluvící loďka Gary, ta chce získat krčmě pivo, získat pivo. Pivo nás ale bude něco stát. Já se omlouvám. Trošku unava. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak, ještě bychom si tady... Hej, co děláš, kam? Ještě jsme si mohli vy to tady ten pozemek. A já myslím, že vydělám nějaký bodíky a za chvilku jsem zpátky. Tak, já jsem jenom na chviličku tady ještě. A to je jenom proto, že tady máte vždycky instruktáž ke stavění. Tam, kde můžete stavět, jsou tyhle ty modré stolečky a u nich vlastně můžete stavět. Některé objekty se postaví okamžitě, některé musíte potom dostavit kladivem. Já jsem se tady chtěl ale podívat, jak se dá rozšířit dvorek, jasně. To budu potřebovat i železo, což mě moc netěší. OK. No, každopádně, jak jsem říkal, jdu vydělat nějaký bodíky a hned jsem tu. A jsem zpátky o trošku dřív, než jsem chtěl, protože nás tady vyrušil tady tenhle ten duch. A OK. Protože mi došla energie, samozřejmě. Nový správce hřbitova. Hurá, správce, páni, jsem tady už. Jak dlouho? A jsem Jorik. Cítím se tak osamělý. Jsem chudák, prostě chudák. Je zlé, že jsi tady. Počkej, ne, vlastně naopak. Jsem velmi rád, že tě vidím. Ten duch je schizofrenik. Ten duch je určitě schizofrenik, ten se málem utopil. Ale máme tady jednoho docela nespokojeného pohřbeného. Místo něho bychom uvítali nového souseda. S tím bys mi mohl pomoct, ne? No, vlastně, ani přesně nevím, proč jsem tady. Gary mi akorát řekl o pohřbívání mrtvol. Ty jsi Jorik a on Gary vtipné. Ach, ta polomrtvá lebka. Ten žádlivý grázl. O tom našem poklidném odpočinku si může nechat akorát zdát. Co si to nalhávám? Je to tady strašný. Obzvlášť ten chlápek z hrobu v dolním pravém rohu. Nemohl by se ho nějak zbavit? Prostě ho vykopej a hoď ho do řeky. Můžu ti dát tuhle licenci, kterou jsem ukradl, když jsem byl ještě naživu. A jak jsi si ji vzal jako duch potom? Jakou licenci? A povolení k exhumaci. A vy to nevidíte, ono se ty věci, co dostanu, zobrazují v pravém dolním rohu, přesně jak já mám kameru. Ale to asi není až tak úplně podstatný. Ty jsi takový omezenec, k vykopání mrtvoly potřebuješ licenci. Starý správce je kupoval přes schránku u kostela. Jo, což my zatím nemůžeme, jasně. Hej, šipko, co po mně chceš? Ne, já tam nechci jít. OK, každopádně, jak jsem řekl, jdu vydělávat bodíky a tentokrát už mě v tom vůbec, ale vůbec nic nezastaví. Takže hned jsem tu.
Tak, já jsem zpátky, jak vidíte, jsem plný energie a já bych normálně ještě dál jako farmil bodíky. Problém je, že když se podíváme sem, tak zjistíte, že už nemám lopatku, moje sekira jako taky chce odejít a krumpáč, ten už taky skoro neexistuje. No, jediný, co mám, je rezavý kladívko, který teď fakt nepotřebuju. Ale jak vidíte, tak mám tady nějaký základní suroviny a je noc. No a to nám celku nevadí, já myslím, že se půjdeme podívat do toho města, protože tam bychom měli snad dostat brousek. Tak jo, hele, jdeme na to. Běžíme, běžíme. Běžíme, běžíme. No, tady jak vidíte, tak vestičani určitě nebudou mít hlad, protože tady spousta obilí všude. A nás potom bude zajímat ten týpek dole, každopádně teďko neden Inquisitora mám dojem, ano, už tady běží, dobrý den. A hlavně chci, aby mi zmizela konečně tato otravná šipka. Tak, s tebou si mám asi pokecat, co? Dobrý den. Trololo, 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 jo, vítej v krčně u mrtvého koně, já jsem Radrik, jak ti můžu pomoct? Přišel jsem zahřbitovat, dneska jsem se tady probudil a v té době se dějí samé šílenosti dneska a už uběhlo jako asi tak 5 dní, ale nevadí, nevadí. Omlouvám se, že jsem tě nepoznal, dobré, tohle je dobré. To by pro naši malou vesnici mohlo znamenat lepší zítřky. Kdy máš plánu otevřít kostel? Nejprve musím opravit hřbitov. Jasně, už to bude chvíli, co se o něj někdo staral. Ale dost bylo povídání, ne? Jak ti můžu pomoct? Tak, dobře, tak začneme asi od zora. Biskup mi říkal, že byste ode mě koupil pohřební osvědčení. Ano, to je pravda. Co by vůdce vestice jsem podle pradávné smlouvy povinen ho vyměnit za peníze? Samozřejmě, jen kdybych nějaké peníze měl. Co tím myslíš? Vestice zažívá těžké časy. Peněz je nedostatek. No, to asi v každý době. Ale jakmile otevřeš kostel, spoutníky přijde do vesnice i spousta blištivých mincí. No jasný, kámo. Tak, dotáme se na zahradu. Poblíž hřbitova jsem našel opuštěnou zahradu. Můžete mi o ní něco říct? O, ta zahrada. Zkonfiskoval ji obchodník v rámci splátky nějakých dluhů. Nemůžu najít nikoho, kdo by ji dokázal nějak využít. Můžu ti udělat povolení k jejím používání. Kdo jiný by ostatně souhlasil s pěstováním obilí poblíž hřbitova? Poslouchat dál. To zní skvěle. Dobře, ale i tak si musíš promluvit s obchodníkem, je jeho majetkem. OK. Není zrovna správné, abych ti dal povolení bez jeho svolení, ale teď mi bude stačit, když slíbíš, že si s ním později promluvíš o podrobnostech. Jasně, promluvím. OK, tak, musím asi promluvit s obchodníkem. Jasně, každý, já nevím, co to je, rohy přichází obchodovat s místními. Dobře, nevíte, jak se dostanu domů? Můžete mi říct, kde to jsem? Potřeboval bych se nutně dostat domů. Moje láska si bude dělat starosti. Jsi u mrtvého koně. Fajn, vypadá. Středověce, možná jsem se přesunul v čase. A co je teď za rok? A rok, co tím myslíš? Čas, který země potřebuje k jednomu oběhu kolem slunce. A ty jsi poslouchal ty astrologovy nesmysly. Každý ví, že země je placatá, ale rozumím ti, je rok 200 po pradávné smlouvě a 210 po... to je jedno. A jak se jmenuje naše milované království? Království? A tady ve vesnici rozhodně milované není. Máš ještě nějaké další otázky? Jak získám městský pas? To je docela komplikované. Inquisitor ti může udělit městský pas, nebo si jednoduše občanství můžeš koupit.
OK, dej mi chvilku, víš ty co, je tady jeden vesničan, co by ti mohl pomoci. Slečna půvabná, možná by ti mohla pomoci. Rád bych snídil čerstvé maso. Maso je v naší vesnici lahůdkou, velice rád ho koupím, jen na něm musím vidět královské razítko. OK. Před mnoha lety tu došlo k nehodě s nevhodným masem. V té doby musí být všechno maso schválené královským úředníkem a já rozhodně nechci žádný problém s městem. Má tvoje maso razítko? Vlastně ne. Ani nechci, když jsi přišel k nepovolenému masu, ale musím se nechat, že vypadá dobře. Ale musí se nechat, že vypadá dobře, ne, musím se nechat, no, taky vy to neumí číst, toho si vůbec nic nedělejte. Každopádně bez razítka ti ho nekoupím. Kde můžu to razítko sehnat? Poblíž kostele, poštovní schránka, pošli formulář na královský dvůr. Ale bude tě to stát balík. No, s tím tak trochu počítám. Nicméně, je tu ještě jeden způsob. Řeknu ti o něm jen proto, že jsme sousedé. Pojď blíž. Je tady chlápek, co si říká had. Myslím, že vlastní falešné razítko. Ale abych byl upřímný, už jsem ho nějakou dobu neviděl. Takže nějaký lost vesničan, dobře. Můžeš se zeptat slečny půvabné, chodí sem každý ženský den, ta ti určitě s nalezením hada pomůže. Díky. Tak, jinak s ním můžeme obchodovat. Jak víme, tak Gary chtěl pivo a kde jinde koupíme pivo než u hospodskýho. Jasně. V jeho východním koutu vesnice. OK. Tak, tohle ti chci prodat a potřebuju si koupit tady jedno pivko. Tak, děkuji. Dokončit nabídku. Tak, pivko pro Garyho máme tedy. A teď bychom teda měli tady dolů za Keswoldem, nebo jak se jmenuje. Vlastně jako Voldemort, jo, Keswold. Dobře, a tady to nebudem. Ano, děkuji. Bude to, jo, tady je Keswold. Dobrý den, teda on tady ještě není, ale on za chvilku vyleze z tých svých a trčem. Tak, chvilku jsem se také z voda počkal a už je tady. Dobrý den, hej, na co zíráš? Na nic, jen se rozlížím, myslím, že jsem správcem místního hřbitova a můžu se zeptat, kdo jste? Bohužel jsem místní kovář, jmenuji se Creswold. Dáme mu dopis. Nesl jsem vám dopis od Horadrika. Dopis, jak jinak, mám. Má to sem minutu a ani se neobtěžuje přijít. Staré zvyky jsou prostě staré zvyky. Děkuji ti. A omlouvám se za to své rýpání. To bude asi můj nový zvyk. A zase ty slizy. Horadrik mě žádá, abych se jich zbavil. Nemám na ty malé otravné zelené bastardy čas. Ale možná mi můžeš pomoct ty. Vezmi si tenhle rezavý meč a lektvar energie. Meč je zničený, ale můžeš si ho opravit s pomocí brousku na brusném kotouči přímo za mnou. Brousek si můžeš nechat. Dříve či později se ti bude hodit k opravě lopat. Jo, to zrovna potřebuju, nejen lopat teda. Jestli se ti podaří zabít, přines mi jejich zbytky. Já ti za ně dám nějaký materiál. Měli by se nacházet přímo za mým domem poblíž kaluží. OK. Dobře. Tak, jinak tady se dá potom nakupovat různé věci jako hřebíky, jednoduché železné části, železnou rudu, brousky a nářadí. Tak, a ještě jedna důležitá věc tady u těch obchodníků, jak jste si asi všimli, tak je tady napsáno, že jakoby druhá a třetí úroveň obchodníka, a jste si to odemkli, tak s ním musíte obchodovat. Dobře, já každopádně si potřebuji opravit meč a lopatku, tak napřed lopatku očividně. Tak, jako nová.
Já myslím, že bychom si mohli opravit rovnou všechny nástroje teda, když už jsme u toho. A půjdeme zabít slizky, ale to až v příštím díle, protože já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Já vám děkuji za sledování a doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak doufám, že se kouknete i na moje další video, ať už z Graveyard Keepera nebo z jakékoliv jiné série na mém kanále. Nebo mě taky můžete navštívit na mém Twitchi. Všechny odkazy na moje stránky, Facebook, Twitch, YouTube a tak dále můžete najít v popisku tohoto videa. Já vám každopádně děkuji za sledování a příště zase sayonara, přátelé.